Takže tady vzniká nový kurník. Míra mě donesla, navezla balíky. No já tady z toho teď stavím. Takový zdění z balíku. Si to nechám takhle vysoký. Jeden, dva šáry teda. Tamhle budou, vzadu budou dvěřka tamhle, tam se bude chodit. No jak zapředu nechám dvířka, aby mohly ty slípky. Ne, někde budou dvířka, někde se budou vybírat vajíčka, no. Je tak. Tak jo, zdravím tady z Vlčí jámy. Pár dní jsem pracoval na tomhle. Tak kdo to uhodne, co to je? Nebudu vás napínat. Je to lesní kurník. Je to takzvaný lesní kurník, do kterého si za hodinku přivezu slepice. Zatím tu mám jenom trochu vody. Ještě tam žrádlo. Vymyslel řád takový jako trochu divočácký bych řekl. Tamhle musím ještě zadělat ty díry, aby mě se v noci něco nevlezlo. Tohle je taky džůzna jako prase. Budu muset ještě trochu zacpávat, ale myslím, že se mi to povedlo pěkně, zvlášť se mi líbí, že prostě zandu do lesa, uříznu, co potřebuju. A prostě materiál na stavbu je tu fakt spoustu. Zapičkám se, tu snad bude líbit, je tu pěkně hrabanka. Rád bych jej pouštěl ven, aby se tu pěkně prohrabali a aby se to měli fajn, nebyli zavřené na místě. Tak uvidím, jak to celý půjde. Tak, tady jsou slepice, jeden kohout, tři slepičky. Teď jedu ubytovat.